Čau lidi, zdraví a Shark CZ u nového videa z Castle Strikeu. A uděláme teďka takový mini díl, uděláme si bitvu. A myslím, že asi začnu dělat tady na videích kampaně. Nebo spíš začnu novou hru. Ne. Ano, začnu novou hru. A teď si dám ještě normální bitku, což bude něco. No. Ne. Je to zajímavý, jo. Když otevření bude všichni proti všem, pokračovat. Počkej, sachvera. Ještě jsem něco zapomněl. Tady se přejmenovat, protože teďka tady hrál. Husťák. On ještě přijde, nebojte se, to ještě něco natočíme, teď se uploaduje video na YouTube ze Šturmovíka. Ježiš. Tam dá omel něco. Nevytvořit. Zvolit. Aha. Tak, přizpůsobit. Tady jsme měli svoji vybranou mapu. Ne. Ne. Deník šílence. Pokračovat. A budeme Francouzi. Skupina 1. Skupina 2, ano. Dáme si tady 50%. Jemu dáme aspoň 10. No, už na těch 10 je těžký. Červený, oni budou modrý, on bude Němec. No a připravte se na pořádnou bitvu. Tohle bude jenom jedna bitva, protože ještě musím něco udělat dalšího. Ještě natočím. Tak. To bude zajímavý, tuhle mapu jsem ještě snad neměl. Jinak tohle to je originál. Hra, tu nemám stáhnutou. No a jsem tam, to bude sranda. Nebo chvíli, to vidíme, jak budou vesničani na to takhle. Tak, máme tady zvěda. Trošku si uděláme víc nevolníků, tady budeme zvěda, aby chránil, protože za chvilku sem přijdou nepřátelé. Jinak jsem si to dal na max grafiku, abyste měli taky z toho nějaký zážitek. Na excellent, myslím. Nebo já nevím. Ne. Tak postavte tady zvon, ty chráň. Nakoukejte, takovýhle obrovský sukně mají a teď. Teď jsou to fashiony. Fashion a teď oddalíme. No prosím, už mají zase ty dlouhý. Tak, postavte to. Teď postavíme kasárny a ubytovnu služebníku, tady kasárny. Tak. Nevím, jak to bude dlouhý, jestli bude nepřítel vzdorovat nebo ne. Jestli ho dáme hned na poprvý. Nevím.
se kouknu, jestli může sem nějak... Čekat. Jsou tady jenom... tři cesty, jak ke mně přijít. Tady? Tady? A tady. Takže... tady... No prosím, už jsou tady kasárny, teď stáje postavíme. Tak, zde. Tady klec, protože z toho budeme moc dělat. Tady mora, oběť moru. Tady si uděláme už bojovníky. 30. Další zvědy, ten bude prozkoumávat zvěd nějaké. Tak. Tak, už tady máme prvního. Fešáka. Jo a teď, jak si budeme postavit ty kovárny, tak oni se budou moct i vylepšovat, ty... tihle. Že třeba teď... teďka mají normální výzbroj a potom na té nejlepší zbroji budou mít takový luxusní brnění. Bude to fakt pěkný. Ale to chvilku bude trvat. Jinak si tady musíme postavit ještě tyhle ty domy. Tyhle. Tady u toho. Tady vidíte dřevo, kamení a tady je ruda. Jinak je to super hra. Tady si... Tak, to je pěkný, tak. No, vy už jste to tady... Oh, ale už zase jdou nocovat tady ubytovno. No, tak pojďte vy. Tady to budeme stavět. My potřebujeme ochranu, aby tam nám nevlítli nepřátelé. Tady budeme potřebovat ochranu, tudy se můžou dostat. Taky se můžou tudy dostat. No nevím, počkat. Se můžou dostat... To je docela hodně. Doufám, že to nebudou obcházet, doufám, že nejsou tak inteligentní. Oh, do útoku! Tak. Francouzi. No, takhle vám to řeknu. V té kampani, v první kampani hrajete za Němce, v druhé kampani za Angličany, ve třetí kampani za Francouze. Kde mám tu rudu? Zde? Já tady. Tak se musím kouknout ještě na stránky, jestli není nějaký update. Update. Vždycky udělám přizpůsobení normální bitku. Jakože přizpůsobenou, no a potom kampaň přizpůsobenou. Kde to půjde? No kam myslíte, že jdete? Zase nocovat? No tak to v žádném případě. Hezky budete tady stavět kameníka. Tak. Hezky stavte. Tady z kaple budeme muset mít ty křižáky, až jak jsem vám ukazoval. Tady tyhle křižáci, ty jsou docela hodně silní, ale požaduje klášter a podpora z Říma. Další nevolníky potřebujeme, protože tady budou makat jak mourovatý. Tak, teď postavíme náměstí. Tak, tady na tom náměstí budeme moct požádat
trhy a turnaje a z těch turnajů můžeme si zvolit tady nějakýho karále nebo nějakýho kapitána prostě, to vám ukážu, ale jsou hrozně drahý, ty stojí tak někdy 6 až 5 tisíc, nejméně 3 nebo tisícovka, teď zrovna máme tady docela dost peněz, 4 650, nevidím tam teďka moc, protože mám tam FPSka. Tak. Tak, už můžeme alchymistu. Jo, už můžeme si stavět hradby. Díky tomu kameníku. Tak. Teď to takhle označíme. Tady si udělám bránu. Jedna brána. Druhá brána. Tady taky. No a teď dáme provést na stavbu. Tak už se nám leze tady sám to, už to leze tady z kle, z kovárnu. Tady si zavřeme brány. Tak potom si ty hradby budeme tady moc vylepšovat. Tady už si je vylepšíme. Poté v tom druhém vylepšení a ve třetím můžeme mít tady potom věže. A může se tady takhle pohybovat po těch hradbách. Tady už jste to všechno postavili? Ne, ještě tady postavili krčmu, tak důležitou věc. Tady postavíme krčmu. Tak jo, zase jste zpátky, výborně. No. Jak jsem vám říkal, tady si vylepšíme ty vojáky z té kovárny, až ji postaví. Tady vidíte, tady všechno to vylepšení. My si to všechno označíme, že jsme jaksi tak trošku už bohatší. No, nemoc. My si postavíme tady strojárnu, aby jsme mohli tu dílnu, aby jsme tady mohli mít tyhle ty věci. Kanóny, katapulty a tak dále. Jinak asi už máme všechno postavený, co máme mít. Jo, tak už budeme rozdávat prácičky. Kde máme tu naši druhou ochranu? Tady. Tady si už... Tady je ta podpora zřímá. Tady si zřímá... No, už rovnou uděláme to tak. A tady. Řetěz. Tady nic. Šup, šup. Šup, šup. Je různý to vylepšení, znáte to. Šup, tady nic. Tady kalena ostří, ježišmarja. Tak. Tak. Tady obchod a turnaj. Budeme si muset dělat. Tady. Tady. Tak. Stavte. Hoší i ženy.
jazyčka, narodu. A kam si myslíš, jako že jdeš? Pojď sem. Tohle partička. Na dřevo. A tahle partička. Na kamení. Tak. A tady určitě někdo je. No, tři. Tady teď přijde čtvrtý. A tady vás ještě rozdělím, pojďte sem. Jak tady kutej. Alchymista? Co to vůbec je tohle? Zapadá střel. Oh. Tady je turnaj a už se nám to změní v takovýhle bojiště. Za stovku si tady vybereme nějakého toho kápoše. Tak. No a prosím, už jsou změněny. Všimli jste si, že se jim změnily štíty. Tak, tady máme kde kovárnu, ještě tady dramašskou ocel. Tak, vy dva budete sem na dříví, vy dva na kamení. Povídám na kamení. Tak, a ty sem. Hej, co to? Uf. Bylo jaksi těsný. Tak, a už tady posílaj zjedy. Bůh ještě odkud přijdou. Tak. Ty děláš co? Dřevo. Lidi už se nám snad nedělají. Nevím, proč všichni táhnou na dřevo. Ne, tenhle ten táhne na kamení. Tahle ta na dřevo. Ještě víc. Tady ještě lučišníky. Tady ještě tyhle týpky. Tady ještě tyhle ty. A už se nám tady změnily hrby. Hradby, hradbičky naše. Tak. Tady, jak jsem říkal, dáme si teprve jednu věž. Obrovskou ale, tu větší. Velká věž, malá věž, dáme si tu velkou. No, můžeme si dát dvě. Takže jedna. A druhá. Tak. Tak, vylezte ze země. Tam pošleme pár lidí na hlídku. Tak šup. Aha, máme tady dalšího návštěvníka. Hele, už se nám změnili další. Vidíte, jak se nám změnili. Takový už pořádně válečný. Zlikvidujte ho, nemá tady co dělat. Ale už se nám tady udělali. Tady vidíte výběr našich kapitánů. Koupíme si. Tenhle je dobrý. Ten je v první kampani jako velitel. Tady vidíte jeho krásné brnění. Kam se zase ženete?
Jo, tak oni útočej. Asi. Tak, vymakáte. Dva zase na tamto. Jinak se můžou procházet i tady. Jinak od čeho by byly hryby, že? Tady si postavíme nové cimbuří. A tady tohle to je na nad ty brány, kdyby pod nima byly, tak tady se postaví takový budky. No a vždycky, když někdo na nějaký nepřijde pod bránou bude, tak tady takový jako takový olej. Ono se to vyleje a ono to začne hořet a ty pod ním schoří. Tak doufám, že tady nikdo není. Dva. Oni tam lezou automaticky. Tak hezky půjdete sem na rudu. Tady už máme takovou menší armádu. Pošleme zvědá, jak to tam u nich vypadá. No dobrý. Radši půjde tudy ten zvěd. Tady už nám pěkně lezou, lučišníci tady střílej. Ještě v kovárně si vylepšíme tady. Zvěre, kde jsi? Tady seš. Půjdeš tak, až sem. Hezky sprintuj. No. Co se to tady je? Tak oni už tam tady jedou. Ježišmarja, oni mi už tam odtěvu. Nový, prosím. Ne, tam ne. Sem. Tak už se nám vylepšili lučišníci. Se nám tady už pěkně vylepšujou. Už mají takový pořádný helmice. Ohnivý šíp, to budeme moc podpalovat potom budovy. Nepřátelský. Teď si tady postavíme market, nebo spíš tržnice, tady. A jdeme trošku obchodovat, takže čeho máme nejméně rudy, tak jdeme nakupovat rudu. Tak. Co ty? Je pivo zdarma. A jde trošku, aby nám platili daně nějak. Jak vždycky zařvou. Tak, 59% mi budete platit.
se tady tak... Tady už máme tyhle ty s těma štítama. Střelec lehká kuše. Tady se postaví. Ještě nemáme vylepšený. No, nevím, jestli tohle to bude minidíl, protože zatím jsme k nepřítelu ani nepáchli. Tenhle ten tam ještě tady je. Teď tam došel. No a pojď to si mrknout, no. Ach, už se nemůžu dočkat, až uvidím ten hrad. Kdyby tam neměli ještě hradby, tak by to bylo ideální zautočit, jo. Ale to právě nevím. Ale to už myslím, že budou. By byli hodně hloupí, kdyby ještě neměli. No, pěkný. Co to tady mají nahoře? Ještě neutočte. Ještě ne, já to chci ještě obejít. To chci ještě obejít. To chci ještě obejít. Ještě to chci obejít. O. Oni mají dvojitou, to jsou. O, nečekal bych, že počítač je tak chytrý. Ha, ty rukostřelce, jak má tady v té manzírce. Nevím, proč si to nedal ještě na celý, aby měl ještě víc to, větší obranu. No tak jo, vypadá to, že asi si uděláme další věže, ale už máme to maximální cimbuří, tedy, tady si dáme ještě, tady na tom rohu si dáme, tady na tom, ať to vypadá jako hrát. Ježiš. 1600, tak dělejte do těch 600. Jaj. Hurá. A vy jste věže. Pojďte hlídat. Jeden, druhý. Tady z té strany profesionální obranu. Ještě jeden týpek sem. Jo, a udělali se nám ty budky, nebo co to je? Jo, už. Šup, šup. Teď vám to tady názorně předvedu. I ukazuje se mi tady ta ikonka. Počkat. Haló, kde to je? Oh, za chvilku možná.
hlídáte, hlídáte. Tady už. Tady už myslím, že po téhle bude už brnění. Po téhle zbroji, jinak armádičku máme docela pěknou. Co to to? Tolik zjedu. Už utočí z téhle strany. Tak, ještě něco jsem chtěl. Ještě něco jsem tady chtěl. Jo. Tohle. To je na ty hradby. Nevím, tady se mi tohle zrovna hodí. Uděláme si tady. I takovouhle. Tam si to dáme. Už můžu? Nemůžu ještě. Nevím, za chvilku možná, až se mi tam něco udělá. Tak, tady si postavím. Tohle. Tak. A půjde tam. Jeden lučišník. A budete to ovládat. Tak, jeden už tady bude. Naši lidé jsou napadeni. No, prčic. Lidi, poplach. Poplach. Hele, tady už vidíte, už se nám změnili do maximální zbroje. Ne. Ještě ne. Ale mají tyhle helmice. Ještě se nám neudělali do maximální zbroje, ale tady už potřebujeme menší help. Se tam ženíte, kapitána vemte sebou. Střílejte! Počkat, počkat, jeden půjde takhle. Teď jsou na max, dámy a pánové. Teď vidíte, jak vypadá na max takovýhle bojovník. Takhle jsem vám říkal. Takovýhle to jsou fešáci. Už se nám odemkli nějaký... A nebudeme moc toho paladina, už nám koňský zdroj a podpora z Říma. Zabili nám tady nějaký lidi. Doufám, že tady z těch se ani nedotkli, tak tady pošleme dva lidi. Doufám, že tady žádný není, má jí štěstí. Tady udělám dva lidi, nebo víc, pět. Potřebujeme ještě katapulty na k nepřítelům udělat. Toto, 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 toto. Naši lidé byli napadeni. Kým ukažte.
a jde střílej z těch hradeb. Pardon. A jde střílej z těch hradeb. Tak, jo. Podpalte to, tohle nechcem. My chceme svoji vlastní výrobu. Oni ještě nemají maximální zbroj u Němců. U Němců je taky maximální zbroj a je, myslím, že je docela hezčí než... Myslím, že se mi zbroj u Němců maximálně líbí nejvíc. Jsou nejhezčí takový. Tak. Vememe si děla taky sebou. Tady tyhle kaťáky. Tady tyhle ty. A když tak, ještě tuhle věž. Že člověk nikdy neví. No případnou ze kdyby něco. Tak, tady si uděláme pár těch. Tak tady budeme si moct udělat ještě střelce, no Merlinova směs, co se nám už dělá tady. To je Merlinova směs. A paladina ještě si dáme. Tady si dáme ještě pár koní takhle, váleční kůň. Tak 10 koní. Potom... Tihleti týpci, tihleti, budu si ho vemou. Takže tady těch pět, tady těch pět. Tak už se nám tady něco vytvořilo. Něco už, dvakrát. Tady. Vememe to do hradu. A ono se z toho vozíčku, to se strojí ten katapult. Tak přitáhněte to sem. Tak už můžu tady. Arkebuzír, tak. Nemůžu říct, že je levnej, tak si jich udělám tak. 10. Záškodník. Toho když tak použijem, aby podpálil budovy. Tady se nám ještě něco dělá. To je balista. Tady už to rozbalíme. Tady to postavíme. Tady to postavíme. Tak. Vidíte, tady se nám to pěkně sestrojilo. Tak. Šup. Tohle umožňuje kupeníka, co ještě? Podpora z Říma. Tady. A budeme si moct udělat potom ještě křižáky. Ale tohle to je paladin hodně dobrý. A tady to je kopiník, což půjdou na ty koně. Co jako, ještě nevidím, kolik stojí. Zase. Tak už chcíp. Tak. Jedna. Dva. Jedna. Dva. A tady.
Nitťáku. Dva. Ale kam jedeš? Pojď sem. Něco vytvořil, tady prak další. A nevím, kam ty jako jedeš. Půjdeš sem zase zpátky. Naši debil napadení. Jak tady chcípají. Ničit budovu. Já už je pošlu. Tak nějak. Už. Tak už ještě nemůžu. Kovárnu už máme na max, úplně vyčerpanou. Tak a kam zase já ten druhý? Hele, katapult. Nechcem. Máme svůj. Tady dělo. Hezky to vrže. Tak, kde máme ještě ten kanon? Nebo ten, tohleto balistu. Já jsme tady druhou někde. Říkej to, že někam vlítla do boje. Tady si už to vemte. Tak už můžeme. Takže 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Všechny ne. Ale to je... No tady je. Hezky se vrať. Sám tady ještě to vytvořila. Jo. Složený katapult. Tak tady je různý ty naše katapulty. Hezky si tam vlezte. Tak, vy jdete už podpálit ty domy jejich. Mám pěkný stroje. Ještě.
ještě něco by se nám tady mělo dělat, ještě jeden složený prak a ještě něco. Dvakrát tohle, menší katapult. Ještě furt nemůžu. Tady hezky makaj. Tady složte další ten. Jeden, druhý. Výborně. Tak myslím, že tohle bychom mohli vyhrát. Už jste nějaký rychlý aší, ne? Tak, vypalte to. Jika, zapal to, zapal to. Ne, to nevyhodil do vzduchu. Nestih. Vidíte tady tu kovídle týpky, tady mají Němci. Jinak Angličani mají podobný plnění, akorát není tak hezky ozdobený nebo tak nějak. Proč se nám to nemůžu udělat? Jo? Tak. Už se tady slyším. Máš štěstí. Hej, kam? Kam se všichni stěhujete? Zpátky. Počkat. Kvůli jednomu se tady všichni budete stěhovat. No tak to teda ne. Menší katapult, menší katapult. Ty jsou samo. Ty se můžou ještě poskládat. Ty nebudeme rozkládat to až při bojišti. Taky označ. Dobrý. Tady máte tohle. Tak jim to jděte to vybíjet. Tak. Hezky jim to tady.
taková kavalerie tady. Tady máme nový. Tak, myslím, že už můžeme zaútočit. Tak. Jinak už by se nám měl udělat ten paladin někde. Tady. Oni se nám ještě neudělali. Tak tyhle ty už dejte pryč. Počkáme ještě na ty paladiny. Hala partní. Sem. Paráda. Teď o štěpáři. Ještě si uděláme tak 20 křižáků. A tady už máme prvního kopiníka. Vidíte, tady to je úplná trouba. Plně plechová konzerva. Teď si dojdem pro ty koně, kde máme stáje, tady. Teď tam takhle dojdou. Mě nemůžou sprintovat, protože mají těžký brnění. Teď si vemou koně. Tak. Tak, hora už si berou, tady máme dalšího. Počkáte tady na ostatní. Si bereme lučišníky. Vy už pojďte sem taky. Tak. Už máme všechny kopiníka, teď se nám udělají paladiny. Tak. Tak co? No, my už máme plno. Tak, máme 230 lidí z 230. A tak ty poslední zbývající 5 koní, tak si vemou tyhle ty oštěpáři. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý.
tady tyhle týpky si ještě vemem. A už můžeme, myslím, že vyrazit. Tady máme tyhle ty popelnice. Tady se potáhnete sem. Tak a dámy a pánové, jdeme na bitvu. Let's go! Už se sem táhnou. Hele, tady máme nakonec i pár těch křižáků, ty jsou hodně dobrý. Šup, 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 šup. Tady jsme nechali ještě jedno dělíčko.
máme je. Ježišmarja. Tak dobře, tak pojďte sem. Tady si sestavíme blokovací věž. A vnikneme do hradeb. Hezky tady děptá. Tady by dva. Tak. Jdeme na to. Už jsou tady? Jo. Stavte se. Tam jeden. Tak. No a vy čtyři nahoru. Vy budete střílet. Pojďte, musíme jim tady pomoct. No tak tohleto jsme asi prohráli. Vím to jistě. Tady
vystřílej. Si postavte tohle. No a tuhle bitvu jsme prohráli. Tak. Tak já bych ukončil tenhle part. Uložíme si to. No a doufám, že se vám tenhle let's play líbil a...